Čus lidi, tady Honza, vítám vás u druhého videa z minisérie Jak začít v OpenTTD. Tentokrát tady máme už jednoduchou nákladní síť, ale nejsou na ní vlaky ani návěstidla. A návěstidla jsou velmi důležitá. Takže, jak stavět návěstidla. A co jsou vůbec návěstidla? Návěstidla, taky zvaná neodborně semafory, tak já nesnáším to jméno. Jsou víceméně způsobem, jak se počkat. Který jsou způsob, kterým se reguluje víceméně jestli jaký vlak někam jede a kam jede. A taky teďka nemáme peníze v této hře, no. Návěstidla prostě jsou signál, co dá vlaku pokyn. Můžeš jet, nemůžeš jet. Tak to zhruba funguje. OpenTTD jsou víceméně několik druhů je. Obyčejné návěstidlo, vjezdové návěstidlo, výjezdové, kombinované, dokonalejší, PBS, obousměrné a PBS jednosměrné. Já neumím používat vjezdové, výjezdové a kombinované, protože mi to úplně to neumím ovládat, takže prostě budu používat blokované návěstidlo. Blokovaná návěstidla jsou asi nejjednodušší. Počkat. Protože prostě blokují mi trať, pokud v tom bloku, což je víceméně krátký úsek trati, je nějaký jiný vlak. A proto jsou blokovaná návěstidla velmi užitečná. Ale jinak a nemůžu být taky pojížděna proti směru. Pokud jsou takhle, tak můžete je projet jenom takhle. Ale obvykle se spíše používají navěstidla cestovní. Přesně, nevím, jak se jim říká. Ale prostě v angličtině se jim říká path signals. Které víceméně blokují jenom ve směru, kterým ten vlak chce jet. Optimálně je zhruba mít jedno návěstidlo za určitý úsek, který nevím, jaký je, protože ale slyšel jsem něco o úseku 2, o úseku dlouhém 2 jednotky u blokových návěstidel, což je vhodné pro sítě s vysokou hustotou provozu. Ale ne úplně vhodné pro tuhle síť, kde jediné místo, kde bude hustý provoz, je tady. A to ten provoz je trochu snížen tím, že je tady mimo úrovňové křížení. Teďka tady už jsou návěstidla. Tady opět blokové návěstidlo, které umožňuje, že jenom jeden úsek z nich je volný. A tady to bude opět trochu jiné. A tady se mi taky povedlo špatně vydesignovat víceméně tu stanici, protože tady není místo pro blokové návěstidlo. Takže tohle pěkně musí zmizet. Já jsem to celé špatně
postavil. Musí se to prostě být mezi stanicí mezera. Aby se to mohlo projet rychleji. Tak teďka je tam mezera, což umožní dát tady bloková návěstidla. Blokové návěstidlo nejbližší kamarád. Ve stanicích je prostě tohle návěstidlo extrémně užitečné, ale jinak nevím úplně. Jo, to tady může být objízdná trasa. Že vlak tady víceméně jezdí dokola. Dokud tady není ta trať volná. Tady z tohohle ale udělám asi cestovní normálně. Určitě doporučuji návěstidla před mosty. Před a na konci mostu. Tak tady už máme návěstidla. Tady nějaká se taky umístí. No paráda. Teďka využijeme tohodle úseku, který jsem tady udělal omylem, zároveň jako úsek, ve kterém bude depo. A budeme je řadit podle výkonu provozních nákladů. A pouze lokomotivy. Tady tohle je 3000 liber. Ročně tady je 6000 liber ročně. Asi tohle, to je taková malá lokomotiva. A teďka. Jak dlouho natáčíme? 8 minut, takže to hodně zrychlím. Teďka. Co produkujeme tady? Dobytek, což je zvláštní, protože je to vepří. Teďka. Vůz, všechny vozy mají stejnou kapacitu, ale koupíme vozy na dobytek, protože to dává největší smysl. A uděláme dlouhou soupravu. Tenhle vlak teďka vyšleme do stanice Farnforth sady a pak do stanice Plonborn Koňský trh. Tady nastavíme plně naložit vším, což znamená, že kdykoliv, že vlak bude čekat, dokud nebude plně naložený. Poté v této stanici vložit vše a nenakládat. Tak, vlak může být vyslán na cestu a další vlak. Opět tato lokomotiva. A tentokrát zemědělské potřeby. Abychom zvýšili to výkon.
16 beden, 8 beden, 12 beden. Asi nízkostěný vůz. Tak, vlak 3. Ten pojede do stanice Rardingham břeh a do stanice Farnford jih, teda sady. Tady je zničená stanice. A tady opět. Plně naložit vším a vyložit vše a nenakládat. Jeď. A teďka konečně poslední vlak. Opět lokomotiva Buffalo, což je asi ta nejlevnější a všeobecně je asi prostě docela pěkná lokomotiva, levná. Docela v pohodě vypadá. Teďka. Tohle bude brát jídlo. Kde? Tady. 12 tun, 8 tun, 16 tun. A v krytých vozech. Opět dlouhý vlak. Pojede do Plonborn koňský trh a do Rardingham břeh. A vyložit vše a nenakládat. Tak teďka můžeme zavřít všechno, kromě okénka financí, protože chci vědět, jak to bude vypadat s naším hospodařením. Náš dobytkový vlak už vyjíždí. A bloková navěstidla blokují. A tady si můžete teda všimnout, že tady je aktuální produkce. Pro zvýšenou je potřeba 16 krabic spotřebního materiálu. Pro Ganghou je potřeba 80 krabic. A kolik utáhne tento vlak? Mnohem víc. Takže jakmile se naloží, což zabere nějakou dobu, protože to prostě trvá. A taky tato trať je na dřevěném mostě a dřevěné mosty mají maximální rychlost 32 km v hodině. Kdyby to byly kratší mosty, mohla ta rychlost být vyšší. Ale už i tady se nakládá. Mezitím, co se tady ten vlak naloží, tak ten druhý vyjede. Možná dokonce i natolik, že pak... Jo. Tady je docela zajímavý ekonomický systém, že to bere, že tady musí to být vybalancované. Pokud je tady velká produkce, tak se postupně zvýší produkce ve všem. Ale musíte to všechno přepravit samozřejmě. Takže mezi tím, co tady vlaky se nakladají a my ztrácíme trochu peněz, tak můžeme třeba udělat to, že postavíme další malou trať. Co si jsem slyšel o tom, že když fotbalový stadion tam je v tom pokrytí, tak to nějak zvýší to počet cestujících. Tady bude zavěšený most, protože proč ne? Nevím, jestli je to pravda, nebo jsou to keci, ale to se dozvíme až později. Každopádně tohle je v britské oblasti a Briti mají docela velký zájem o fotbal, dokonce takový, že když někde
že tam jsou normální bitvy během některých fotbalových zápasů. Takže tady bude taková větší trať prostě. A teďka určitě vidíte tu stanici, říkáte si, prostě tady bude. Jsou tady na té trati dva vlaky, tak dvě koleje, ne? No to nebude tak jednoduché. Moje metoda na zapojování hlavových stanic takzvaných, tak se jim říká odborně, je taková, že za prvé blokové návěstidlo. Ne blokové. Cestovní. A pak na konci stanic bloková návěstidla. Jo, tady má být jednoduché PBS-kové, nejednosměrné. No, už se tady... Proč nemůžeme dávat? Počkejte, já zkusím dát. Ne, to nejde dát. Co se stalo? Tady se něco stalo. Jak to, že se ten vlak otočil? Vysvětla mi to. Jo, už vím. Tady tohle návěstidlo. Čím víc návěstidel a tím a víc těch bloků, tak tím líp asi. No a tady na tom zhlaví, tak doporučuji pak mít tyhle, tomuhle se nějak říká. Myslím diamantové křížení, jakože je z diamantu, ale že to tak trochu vypadá jako diamant ten prostřed kolej. A pak ještě z toho je udělaný blok. Takže jsou blokovaná vestidla tady. Takže jakmile do jednoho vjede vlak, tak za prvé doprava je v loji. A taky to trochu zvyšuje bezpečnost. I když, jak se tak říkám, tak tohle bude bezpečnější. Když tady dám jenom tyhle jednoduché. Protože ne vždycky jsou blokové. Vá ani cestovní ta navěstidla řešením. Tady je ale úplně perfektní místo na navěstidlo. Protože tady je potřeba skutečně. Můžete si všimnout, že dávám na začátku a konci stanice návěstidlo. To je proto, že to pomáhá, myslím, s tím, s hustotou dopravy. Nová vozidla. Opět pouze lokomotivy. Grab, nejlevnější lokomotiva ve hře asi. Ne, nejlevnější. Co je nejlevnější? Asi je to ten Grab. Počkat.
Já to můžu dělat jednodušeji. Přesněji, snadněji. Naklonujeme tenhle vlak. Smažeme všechny příkazy a řekneme jeď tady, jeď tady, jeď tady a jeď tady, pak jeď zase tady a tady. Pak vlak 5 nakopírujeme, protože tohle je větší linka. A poté, jak ten úsek trati bude volný, počkat, potřebujeme 48 liber. A tady opět návěstidlo. Teďka opět to není úplně vybalancované, protože jsme nakoupili dva velké vlaky, ale ono se to balancuje snadno. Jak dlouho natáčíme? 21 minut, kurňa, to je dlouho. Takže tohle video, co to je? Tohle bude víceméně návod jak na návěstidla, vlaky a asi i to. Návěstidla a vlaky. To bude asi všechno. Jo, návěstidla, vlaky a příkazy. Jo. No. Takže pokud se vám tohle video líbilo, dejte like, odběr, možná i zvoneček. Ale určitě dejte like a odběr. Udělejte to hned. No. Loučím se s váma já, Honza, a uvidíme se u dalšího videa. Čau.